ve svých autorských pantomimických inscenacích, které si sám režíroval a vytvářel v nich hlavní role. M.A. Peca versus Čorba, Pepe, Trosečník, Poslední leč, Šašek a Královna, se inspiroval klauniádou, komedií del arte i filmovou groteskou. Ale užívá i slova a záměrně překračuje hranice žánru směrem k totálnímu herectví. Specifický styl jeho autorského divadla získal obdiv a uznání po celém světě. Zdroj, se zahraničními divadly a umělci také často spolupracuje. Zdroj, za stvárnění postavy faráře Holého ve filmu Zapomenuté světlo získal Českého lva a cenu za herecký výkon na MFF Karlovy Vary v roce 1997. Druhého Českého lva dostal za roli ve filmu Jana Hřebejka Musíme si pomáhat. Film byl také nominován na Oscara. Účinkoval v několika filmech Věry Chytilové. V komedii Kalamita, 1981. Ve filmovém přepisu vlastní divadelní hry Šašek a Královna z roku 1987 nebo v komedii Dědictví. A neb kurva hoši guten tag, 1992. V televizi uvádí vlastní pořady Manéž Bolka Polívky a Bolkoviny.